natáhne číslo 4, Kopecký Hranice, železo Hranice, Podhala Mikuláš, UST Hranice. Natáhne číslo 2, Číke Zimilo. Vypojuj tu ruku. Potáhne, a nastoupí na komandu číslo 2 Jílová Tereza, to je Ostrava, a Václavík Šimon, Čudo, Uherský Brod. A tam číslo 2 Jílová Tereza, to je Ostrava, Václavík Šimon, Čudo, Uherský Brod. Pojď, chytej se, obě ruce. Tak. Dobře. Ský. Je to pěkné. A tam je číslo 3, vítězil Labastina, Aiko.